pan Ivo Saměc přinesl v sobotu 13. dubna do sálu kulturního domu na Rybníčku spoustu nástrojů. Konalo se tady zábavné odpoledne plné bubnování, bubínku, bubnu, tance, zpěvu a dobré nálady pro rodiče s dětmi pod názvem Tluče bubeníček, tluče na buben. Super, já vás všechny vítám. Je vás sice třetina, než jsem čekala, ale to nám vůbec nevadí, protože velká bubnovací party může začít. Zkusili jsme využít bubeníku z orchestru Boris, já si myslím, většina z vás ho zná, Ivo Saměce, který u nás vede školu bubeníků afrických i na bicí soupravy. Úžasný střelený chlap. Jo, takže máme spoustu melodii na krabičku. Výborně, no jistě. Dobrý bubeník jako Saměc zahraje na všechno, teď nám to předved. A tak já vám to nechávám, tu parketu. Já jsem pozvala Hanku a Romanu, protože když bude nejhůř, tak oni nás tady roztancují. No. Ze střediska volného času se rozhodli, že některé naše aktivity nazvané pohádkový domeček přeneseme do nově otevřeného kulturního domu na Rybníčku, protože je tady krásný prostor, vejde se sem hodně lidí a hlavně ten sál je tak velký, že děti můžou jak tancovat, tak hrát na hudební nástroje. Už jsme měli karneval, už jsme měli folklorní odpoledne a dneska jsme pozvali naše bubeníky, protože ve středisku volného času pracuje Ivo Saměc se školou bubeníků a bubenický orchestr Boris. A oni nám v podstatě dělají program na tady té akci Tluče bubeníček, tluče na buben. Myšlenkou je, aby přišly děti, které si budou moct zkusit hrát na africké bubny s různými štěrkátky nebo ozvučnými dřívky. Každé dítě si mohlo svůj papírový bubínek vyrobit a zabubnovat si na něj. Přišlo těch lidí skoro 60, takže úplně super, přestože venku svítilo sluníčko. Ty malé děti si z těch našich pohádkových domečků rádi něco odnesou. Jo, pěkné, hezké pro děti. Jo, pro děti to hrozně šikovné, líbí se mi to, no. Jo, je to super, máme rádi bubny, takže jako takhle se nám to líbí, no. No super, to je bezvadný. A věřím, že se to roznese a že budou víc příští rok účastní děti. Já jsem si hrál vrchově sporty. Jo, dobře. Je to tu jako super.